dvakrát by udělal super tam přeskok. Řekni, že když to nepasuje, že se vyrovná tím zadkem. Co říkala? Jsi můžu ještě jednou. No samozřejmě. Možná, ať není tak dlouho u té stěny, ona je u té stěny dlouho. Ať se podlepí o té stěny dřív. Já. Jo, ona tam zůstane u té stěny dlouho, pak se láme. Catalpa. Catalpa. Hej, Ani. Tam jim a dívík točí ty copánky. Z druhé strany. Oh, with the braids. Hi, Petey girl. Oh my goodness, look at her. She wants to be an extra, you know. Yeah. She's a good girl.